Takže co lidi, vítám vás u prvního dílu ze serveru Neurocraft a jsem tady společně s Komodo a ještě s tvůrcem serveru Vintruak 585. Tak a je to něco jako od Semio server, od Craft a jsme tady tři. Ahoj! Chceš dostat? No, takže tento díl bude trošku kratší, jenom si tady vyzdobíme náš branchmine. A co děláš? Nedělej blbosti. No, a můžeme vám ukázat, jak chceme udělat baráček. Jinak... Vintruaku, chceš něco říct o tomhletom serveru? Ty krásu, tak dík. Takže tento server je pro let's playery. Berou se tady, že zase prosím vás lidi, neptejte se mě, dej mi IP, všechno, jak se mě ptáte furt na Outcraftu. Takže, jestli chcete na server, zaprvé musíte youtuber, musíte točit pravidelně, ne, že třeba si jedno video měsíc, jo, to prostě fakt sorry. Hej, prosím tě, nebij mě, já mám to 2,5 srdíčka, jo. No, a zpátky. Takže kdo by chtěl na server, tak se musíte požádat Vintruakem a to mi píšte, když tak, kam Vinte. To nechám na tobě, to si jim řekni, co chceš. Dobrý. Takže tady, kde budeme bylet? Tady si to takhle zarovnáme tu horu a tam si prostě kopeme tu horu uvnitř a zaplníme si to sklem a prostě si tam uděláme dveře. Prostě tak prostě uvnitř, no tam kde jde. Tu budeme mít most, jo, takhle. Tam taky most. Jo, takhle. Tady bude most prostě, tam branch mine, jo, tam můžete vidět. Branch mine. Takže... Vrhneme se asi na to upravování toho našeho branchmineu, co? Zatím čau. Jedu bezpečný. Takže i na kanály od Komoda a Vintruaka v popisku videa. Takže vrhneme se na to. Jinak máme vybrané takovéhle bloky. Uděláme to jako na Outcraftu to mám, jo? Takže uděláme to takhle. Doufám, že se vám to bude líbit, jako mně se to docela líbí. Napiš ještě cedulky, prosím tě, komu? Prosím? Jo, no, takhle to můžeš dát dolů a tak. Tak. Jo, mně se to líbí jako fakt. Takže. Tohle bude možná trošku kratší video, protože... jsem vám chtěl říct, že tady bude další série a že kdo prostě to vlastní, ten super server a tak. Vydrž. Jo, teďka jste mohli vidět, už tady hrajeme, že už máme nějaké věci hodně. Jo, dobrý. Ale asi nám nevystačí dřevo. Ale možná jo. Kámo, možná to vystačí úplně přesně. Jo, vystačilo to, dobrý. Vystačí. Tak, tady bude ta.
Tak. Šup, šup. Šup. Co ty na to? Dobré, ne? Jo, ještě tady. Jo, když tak to zvěř a mohl by si prosím tě nahoru zajít pokácet pár těch bridgewoodů? OK, dík. Jo. Takže. Čili to bude taká. Tak. Takhle, super. Ještě tady. Tak potřebuji ten bridgewood. Tak, jo, to vypadá hodně dobře. To vypadá dobře. Bouřka, no. To za chvilku přejde. Jo, prosím tě. Fakt pište mi když tak do komentářů, jestli se vám to líbí, ta výzdoba a všechno. Nemám. A když tak crash, jo? No, takže máš to dřevo. Ježiši. No tak tam zajdi. Kde? Jo. A já potřebuju to dřevo, víš? Jo, ale teďkom prosím tě mi do nás dřevo. Ježiš, tam musí být hodně. Jo, to mi to tady nevychází. No, to nevím, to dáme to hned. Já tam dáme dřevo. Nevadí. No, tak makej. Jinak natáčíme 8 minut, takže necháme to tak do 15 minut. Vyzdobíme to možná. Prosím? Ne, nemůžu tě pracovat. Ježiši. Ježiši. Jo, vydrž. Jinak se možná ptáte, proč máme 20 diamantů. Nebojte, nemáme OP, nikdo, nejsme čítři nic. Kopali jsme. Ještě, já jsem myslel, že už dneska nebudu natáčet, protože se mi moc nechtělo, ale nějak jsem prostě se mi začal chtít. Takže asi tak, fakt nemáme, nejsme čítři nic, jo. Nemusíte se bát, že jsme čítři a že vy čítujete, vy děláte toto. No a tady máš ty věci. Nemáme, musíš, jo, normálně jiná to máš. Jo, to už asi. Jo, asi teď udělám se krku.
Ježiš, ty jsi vzal zase všechny tyčky. Hoď mi je, jo. Jo, ok. Takže než budeme kopat, tak já když tak nechám volno tady Komodovi, ať něco, když tak jestli chce, tak ať řekne něco o svém kanálu. Jeho kanál v popisu a je od Vintruaka. Dobře. Takže já to tady dodělám a pak už bych to asi možná ukončil, protože to má dost dlouho na ten začátek. Já jsem vám chtěl jenom říct, co a jak, že co se bude točit, co bude toto a tak. Jinak zítra se můžete, no vy pozítří, se můžete těšit na čtvrtý díl ze serveru Oldcraft, možná i druhý díl tady odsaď, z Neurocraftu. Takže fakt se máte na co těšit, sledujte, co se děje a tak. Ano, komo? Co mi chybí? Jo. Tak, jo, tady. Tady toto se... Přesně tak, jako mně se to líbí, jako fakt. Tak mi pište. Takže já už bych to asi ukončil. Točíme skoro 13 minut, takže asi čus u dalšího videa.